Takže čau lidi, já vítám další videa, dneska jsem tady sám, výjimečně u Moonbazu, minule jste dali strašný hype, dali jste tam přes 300 zhlédnutí, to byla mega raketa a jdeme tady teda na třetí díl. Minule jsem chtěl 5 lajků, dneska asi aspoň 3, no. A my se dneska vrhneme na to, že tak tam máme takovou tu továrnu na Maple Syrup, no tak tady to bychom mohli trošku vylepšit, ne? No tak a nebo to třeba zapnu, tak se podíváme třeba do obchodu. Co si s sebou vezmem, no? Já bych si vzal, no třeba, kanistr jsem si vzal na tohle, jo? Ale potřebujem něco, jo, vezmem si dvě gumy. A bychom je tam mohli udělat, protože já jsem možná zjistil jak. Možná jenom. Trošku se farmil peníze, není jich moc, moc se můjde farmil, protože ten maple si podle mě bude vydělat celkem dost. Nezjistil jsem si kolik, nezjistil jsem si skoro na mé díle vůbec nic, ale vrneme se na to. Tak jo. Takže minusem rok, tak možná ne. Nastartujem, pojedem se mrknout. Tak první, kde se stavíme, bude tady, na benzínce a na takovém skanci. Kanistr natankovaný. Teď jsem pokecal offscreen a pojedem se mrknout do toho. Počkat, mám tady kola. No jasně, že tady ještě uděláme ty kola, že jo. Teda nevím, jak se to dělá. Něco jsem zkoušel. Tak, něco jsem se zkoušel podívat, ale doufám, že to bude fungovat. Protože tohle se mi předtím nestalo, že se mi tam zaseklo to. Podle mě se tam možná první dával gumu a nešlo to. Nic, vyzkoušíme to. No, funguje to, nice. Bomba, to jsme v minulém díle zkoušeli, vůbec nám to nešlo, tak se mnohem si to dáme teď. Takže máme první kolo. U nás celé hnedka vyměníme, protože jsme si tady v minulém díle házeli klíč. Tady není. Možná ještě se podívám pod auto, možná pod tady. Yes, byl pod autem, tak si to zkusíme ještě vyměnit. Měním asi ty přední, protože téma zatáčíme. Polož klíč, oddělej to kolo. Mění nám tohle. Já si myslím, že po klíce jsme vybrali dobře. A jo, to jsme jenom mysleli, to bude muset napumpovat. Nic, koupíme novej. Kam vydělal jsem. Kam jdeš, kam si myslíš, jako že jdeš. Tak to došroubujeme a ozvu se, až to bude napumpovat. Kolik tady máme? Raz, dva, tři, čtyři. Tady máme 5, ale ten velký, where is the bell 5. Jo. To byla se kůvod, co tam dali, jo. Jinak v minulém díle stali velký hype, jak jsem říkal. 300 zhlédnutí, nevím, do týdne. Můžete stát, je to super, jo, ale lajky jste tam dali taky, proto to natáčím, jak bych to nenatáčel. A ještě mi můžete napsat do komentářů, jestli chcete long drive, jestli ho chcete, tak napište, víte co. A uděláme novou sérii, no. Ale mají jsem nekážu se vrátit, nebudu, to už ne. A ještě v komentářích jste mi radili, jak se bavit s těma lidma v obchodu, že mi pak otevřou v Rakovitě, to se nevěděl, takže to se taky pak další video podíváme, jak můžete vidět, tak tady už jsem si s těma trošku popovídal. Něco trošku možná tady, myslím, já nevím. A jo, na ten klíč, a došloubuj to, hej. Tady nám Kuba ukáže, kolik to měl zhlédnutí, že to vám tady ukáže, že jo, Kubo? Ne! Je mi jasný, že jsi tam dál, ne. Ne, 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 ne! Tak, nový kolo máme teda nasazený. Jistě by to chtělo tou pumpičkou nějak napouknout, takže koupíme novou. Jednou si tady teda necháme si tady klíčí pumpičku. Myslím, to není zavřený, že ne? My tady necháme, všechno tady necháme. Čem? Tak? Jo, to. No. My pojedeme do toho obchodu, koupíme tam věci, co potřebujeme na
mírou maple syrupu. Mrkneme se na to, koupíme, co budeme potřebovat, uděláme si syrup, uděláme, podíváme se, jak se to dělá a... No to bylo si trochu můj život, že jedem. Počkáme, můžem, na maple syrup. No tak ještě se stavíme domů. Já si to trošku rozmyslel. Kudy domů? Tohle nevypadá jako cesta domů. Jo. Přesně na druhou stranu, tak teď je domů. Tady je. A on zase. Bomba. Já vím, že vy nic nevidíte. A tak jo. Chci najít skuter tady po té tvůj. Asi někde by měl být. A. Nedal nás na motorce. Tak jsme ho mal. Jsou ho nastartovaný, takže tady benzín. Tady jsem tankoval. Ale ještě tady musím nechat tu motor. A tak je to kousek, uvidíme, jestli bude otevřený obchod. Tam to dělám. Dám. V životě nehrajte tohle na volantu. Mám se dá, jestli je tady otevřený. Hraješ od 8 asi, hej. Od 8, no, hej. Ne, za chvilku. Tím vypnu ještě tu motorku. No, jde aspoň k místu a... Až bude 8, tak se vám ozvu. A nakoupíme věcičky. Za minutu 8 hodin, 8 hodin. Otevři, otevři, otevři. A, hodnej. Takže my budeme potřebovat tohle, to je jasný. Jenom kam to narveme, to ještě uvidíme, no. Co budeme ještě potřebovat? Moc jsem si teda nezjišťoval, tohle podle mě bude jenom, že budeme chtít tohle. Budeme asi potřebovat tohle. Napřed koupíme to si, myslím, že budeme potřebovat. Koupíme to asi celý. Tady tyhle dvě věci určitě. To je jasný, asi můžeme vzít i tohle. Víte co, nikdy není dost. Mám pocit, že tady se s ním dá i kecat. Nevím teda, co nám dá. Ale uvidíme. No. To asi všechno, co budeme potřebovat. Kvůli tomu jsem tady strávil. Máme aspoň kanistr, máme. Musíme tam narvat ten kanistr. Kanistr, tohle. Zavři to. Ne, zavře. Rychle zavři. Ha. Tady tam mít vody. Tam musí vej, tohle je. Sice 36, ale... Tam to to vyjde. To je prostě... Dodávka tohleto. Pomoc. Ha! Bomba. Je to tam? Není to tam. Je to tam. To je asi všechno, co budeme potřebovat tady dneska, já tady v screen budu ještě nakupovat, jsme to měli víc do zásoby a teďka si to chceme hlavně vyzkoušet. Můžu brzdit, prosím. Prosím. Jak se odbrzduje na vesnici. Aha. Ne! No, tak. Jo. Nevypadlo, že ne. Co je tam? Dobře, už jsem si myslel, že můžu vejít. Tak, teďka už se nejpůjdu ani jedno. Tak si tady dáme tajemné ten. Tak máme to do koupky. Tak jo. Dobře, tak možná jsem to udělal. Dejte mi tohle, já jdu na to. Myslím si, že by to mělo fungovat nějak. Čím se to dá do ruky, čekaj mi. Si tady napojíme. Aha, to není vyrostlý, jo. Bomba.
Pojďme sem. Tak vezmeme, myslím, tohle. A pojďme co odsáď. Ten strom to asi nedošáhne, že? Ne. Takže tohle zahodíme. Ať tam něco budeme potřebovat dál, že jo? Jo, nebo zapnu generátor prostě musíme. Vyzkoušíme to dvěma stromy, když to moc nevyzkoušíme. No ale, já to vám ukážu, jak se to zapíná, pak vám ukážu třeba v dalším díle, jak se to baví, ale tu už umí na farmě. Vidíš to? A nevím teda, co jsem chtěl, jako to tým jde. Můžeme se tady nějak zahnout. Jsou tady jsou. Jo, ještě si teda zpravím. Než to zapnu, tak uděláme. Vezmeme si tam destičky, ale vězem se to nevím. Já abych to otevřel, tak to asi zapouštěl. No, to je pět. Tak. Vypni to tam, parkuj to, vypni tam parkuj. Vypni to, vypni to, vypni to. Tak. Vezmeme něco z toho. Co uděláme? Asi ty destičky, že? Aha. Tohle bych nemohli, já tohle patří... Vzadu? Je to ABS, je. ABS modula. To by to nedriftovalo tolik, aby se to drželo, no si uničí, jo. A jsem totiž automechanik, já to všechno mám umím. Tak, Kubo, opáš se něco říct. Víš o tom, že jsem nejlepší mechanik? Automechanik. Jenom paměti mám blbý, takže to jsme chtěli opět. Máme bomba. Teď půjdem třeba na ten AB modulár. To je asi kufr. Tak. Tak si chceme zjistit, kam to patří. Prvno, když se monitor a bomba, tak neví ani ten klíč. Že kam to patří. Já si myslím, že jako ABSko. Můžeme patřit sem. Musím napojit maple syrup, ale počkat, my nemáme. To jsem nedomyslel, no tak umřeme na mý posilu možná. Nemám auto, nemáme nic, takže se, když budeme umírat, tak se zatím mrknu, kam patří to ABS. Určitě to patří jako dopředu motoru. Tím si jsem jistý, podle mě nepotřebujeme víc ani sem, ale bude to... Tohle bude, ne? Ne, to není, to je filtr. Teď já se pod auto prostě dopad to nenajdu, tak to jenom. Až to najdu, tak se vám vozvu. No, jsem to našel. Je to tady. Tam je tak nenápadně schovaný. Tak jsem to našel, bomba. Nehledal jsem to třeba hodinu, dvě. Vůbec, ne, tak 20 minut jsem to hledal. Ne, to třeba ani 10. Kde jsem šel? Počkej, kde to byl ten? No a tak to mě zajímá, jak uděláme ty kliky, ale tohle by mělo být jednoduchý. A já to musím to vyhnout. Šum, jo? Ty! Počkej, já budu chodit dopředu. Ono přejte, budu chodit dopředu. To je prostě. Nesmím to se můžet. Já to všichni. Tak. Ery, idiot. To už je tupý. Tam to je to. Počkej, tam to ještě je to. Fajně, mě nespadne celý auto na zem. Jdu tady. Já jaký jsem automechanik. Jdu to viděl prostě. No, to jsme chtěli. Až počkej, je to dáno. Ha, na to. Kde to je? Vyní tam tohle? Já ti něco říkám, že tam tohle.
Ne, nemusím to dávat to předem, že ne? To je stará doba. Myslím, že nemusím. No, jednu stranu auta máme hotovou. Sumte. To je na píti. Už je tady to jo. Nemáme jednu stranu. Bych chtěl říct. Tak, vezmi sklíč a půjdeme na východ, až vidíte něco zajímavého, protože tohle strany asi víte, to udělám. Tak, abyste to neviděli. Mám klas tříhne. Teďka se vrneme na východ. Tohle nemáme. To pak budeme si koupit nový, takže vystříhneme to teda. Potřebujeme to tady. To bylo asi všechno. Zkusíme, ne? Není to všechno. Jo, je to všechno dobré. King. King. Krásný. A teď tam tenhle nový. Nebo to žádný klíč. Pod auto, že jo? Já jsem pil. Co? Musím dělat na druhé munice. Ty dobře, ale musím na cítě vidět. Ha, ne, to nevím. Tak tím pádem bude pod auto. My se určitě děláme, co tam tři buty kde je. Výfuk tady máme, ale klíč ne. Jsem se rozhodl teda, že bude vědět chvilku bez výfuku. Pojedeme bez výfuku, doděláme tam tu prácičku, co máme a jak pojedeme do obchodu, nebo já pro toho screenu skočím, teďka se nebudeme starat o klíč, ale já jsem v položení, kam jsem. Každý. Však vy asi budete vědět, kam to vchodí, protože se chtěla teda videjku. No, to dá mě pětkrát, ale já to ne. Keď, musím vidět. Musím se ten zvuk, jo? No to, že tam není celý vychod, tak to moc nejde. Zas bych to víc, ale... Jepni to. Doufám, že tady něco je. No, jakoby malinko, že jo? Já tam nevidím. Ale ty... Tady není tady takový kusy tam. No. Je to, mám tam prostě jenom dva stromy, takže nic moc, ale... No, mě budeme potřebovat dřevo, že jo? No jasný. No, o něm třeba tři. No, potřebujeme to dřevo. Nemáme tady teda seker. Jo, turnu, tak já se tady prosekerku, ne, pro. Půjdu pěšky. Mohlo dojít, já mám auto u bratrance. Nic. Tak já pojedu tomu bratrancovi, no. Pojedu bratrancovi a vzou se, až budu tady ze dřevem. Jinak se zblázním. Bomba, stůj. Máme všechno, tak. Jsem říkal. Potom musíme nějak zapálit a otevřít tohle. Jo, ale no, kdy to tady. Není tam nějaký třeba dřevo. Když jsem se díval na náhodu, tak by tam mělo být třeba 9. A vystačí vám to na všechno. No já tam to mám málo, tak já tam všechno 2. Zavři to. Jo, mohl bych to zapálit. Počkám, mohl bych to vzít sebou, že? Soupej nahoru. To jako už je nahoře? Počkej jo, my jsme nepustili sílu. Já proto. Yes, už to stoupá, už to stoupá. Já tam přiložím trošku víc. Pojď, musím udělat kolečko a zůstat na sedmi.
Ještě si třeba. No, si dám víc. Ne? Jo. Teď už ne. Kámo, tohle je voda. Mám toho maple syrupu. Mám tam ještě něco? Co myslím, jo? Aha, počkat, já to nemám zapli, že jo? Nebo? A nevím. Co je to v tebe? Já nevím. Tam není ani kůže. Že je to zbytečný. Že nám tady necháme dohořet. Co mám to tu normálně čak. Tam potřebuji myslím 5 nebo nějak tam. To je zbytečný. Když se tady necháme to být. Ukázal jsem vám, jak se to dělá prostě. Napojíte stromy, uděláte to blablabla. Já to musím uložit dřív, než umřu na jejich posilu. Já ho zkusím propojit co nejvíce tady těch stromů, počkám než vyrostu, pak ještě bych zajedem když tak pro bramboru, až v dalším videu dodělám to auto a ne, nebudem to protahovat a zatím, počkat. A zatím, ahoj příště a nezapomeňte tady dát 3 lajky pro další video, jinak už nebude. Bombaz už nebude, ty nedáte 3 lajky, prostě nedáte. Tak neuvidíte, jak se dělá tady tohle a jak se spravuje auto. Musíte teda prostě 3 lajky, nezapomeňte švihnout odběr, like, a ahoj.